Tak dneska jsem na panáka. Pozval jsem na rozcestí, my jsme na chalupě, na rozcestí, každý, kdo aspoň jednou byl v Krkonoších, tak ví, kde je na rozcestí, horskou službu. To je Martin Messner, ahoj Martine. Ahoj. Jak se zdravíte? Takhle. A tohle je Pavel Smejkal. Čau, Pavle. Ahoj. Tak taky si chci takhle ťuknout. A to ťukáte teď, jakože je korona? Nebo jste no, my jsme to dělali předtím, ale teď to děláme o to víc. Výborně. Já myslím, že tady na rozcestí jste jako doma. A proto víte, že na rozcestí a nikde jinde vás můžu pozvat na borůvku. To mají tady Niklově, tak aspoň přivonět. No a teď si vem, když už to už musíš. Dáváte si tam i ty borůvky? Tak děkujem, no. A dáváte si borůvky? Dáváme. Tak si dejte. Já si ještě šáhnu pro lžičku. Šáhni si pro lžičku. Děkuji. Rum tady necháme za kameru. Chceš taky lžičku, nebo to tam klopíš? No, to je ke knedlíku. Tak já mám pro vás takovou, tak nejdřív si dáme toho panáka, to si musíme. A tohle se asi nepije na ex, nebo jo? Ne. Ne, to se jako vychutná jako bombo. Pokud to nej na zdraví. Tak na zdraví. Tak jsi to podělal. Hele, já mám pro vás takový dárek jsem vám přinést. Tuším, že jsem vám ho ještě nedal. Vy, když si vyťukáte na i vysílání České televize Legendy českého záchranářství a pořad o horské službě, tak tyhle ty dva chlapíky tam uvidíte. Pamatujete, když jsme to natáčeli? Tak určitě. A Pavle, tebe jsme natáčeli tady, na rozcestí. To si pamatuju. A to je v té knížce Legendy českého záchranářství. Já jsem ti ještě nikdy nedal. Super, děkuju. Tobě taky ne. Messi tam je také. Já velice děkuju. Mimochodem, je tam fotka i z rozcestí, když nevím, kolikátá to je stránka, za tím asi nezaložil. No a pro naše diváky, já si s vámi chci povídat o horské službě, to, co ale nezaznělo v našem dokumentu České televize, to, co se nevešlo do knížky, zkrátka, aby to bylo takový free trošku, jo? Tak je to pro vás cizí, když vás někdo pozve na panáka? Tak občas se to stává. Jo. Jako a ty... Ale my samozřejmě, když jsme ve službě, tak nemůže. Takže teď nejste ve službě. Ne, teď máme volno. Vy jste oba dva, to jsem ještě neřekl, ze Strážného, že jo? Ano. To znamená, tady vlastně to je takový trošku středobod na tom rozcestí, sem tak nějak se asi každý dostane z pece, ze Špindlu, ze Strážného. Jak vypadá ve Strážním poplach, když je poplach? Jak to, já vím, jak to vypadá u hasičů, vím, jak to vypadá na záchrance, pípný pager, protože ty jsou ve službě, hasiči to samý, že jo, tam se troubí, taková stá. A jak to vypadá na horský, když je poplach? Jak to vypadalo, když teď byla ta lavina? Většinou to vypadá tak, že přijde výzva do naší aplikace Messenger Horská služba, takže všichni, kteří jsou v pohotovosti nebo ve službě, tak dostanou výzvu. Zároveň v jednotlivých okrscích odchází SMS-ka pro všechny dobrovolné členy, pokud se jich to teda týká, pokud je to třeba lavinová nehoda, pokud je to nějaký menší úraz, tak pouze vybraným lidem přijde SMS-ka a následně se obvolávají telefonicky, aby se to ještě potvrdilo a upřesnilo. Takže je to podobný vlastně. No. Je to podobný. A pak se samozřejmě všichni vědí, kam jet. Zpravidla je to na tu stanici horské služby, na tu jejich domovskou, to znamená v našem případě na Strážné a následně je transportujeme na místo té nehody. Takže teď tady sedíte. Vy, já nevím, kolik, jak jsi dlouho v horský? A nevím, 93. rok, ty taky... 94. Takže už máte něco nasezeno. Nemyslím v hospodě, ale myslím tím jako v tom té pohotovosti. A tak jsem si říkal, jestli vás to ještě jako bere, že ze začátku podle mě si to jakoby, ne že bys přál nějaký neštěstí někomu, ale přeješ, ne, aby trošku byl ten adrenalin na to, a teď už asi ne. Já myslím, že ne. My vždycky improvizujeme, to tak musí být, ale improvizujeme na základě naučených postupů, takže my v podstatě furt víme, co máme dělat. A pravda je ta, že dřív se ten adrenalin vyplavoval daleko víc, teď už zdaleka ne tolik. No na to jsem se právě, víš, jako, proč jste vlastně šli k horsky? Proč ty jsi šel k horsky? No tak po horách jsem se vždycky pohyboval, věnoval jsem se horolezectví, mám rád lidi i hory a nějak tak to samo vyplynulo ze situace. Měl jsem spoustu kamarádů horolezců, kteří u horský byli, oni mě ukecávali, ať k horský jdu taky. Já v té době jsem podnikal, neměl jsem příliš času, ale pak jsem zvážil, že vlastně to vydělávání peněz není všechno, že potřebuji nějakým způsobem i relaxovat a tady spojím příjemný s užitečným a budu užitečný i dalším lidem, takže jsem se dal k horský a postupně přes zájemce, dobrovolného člena,
jsem se stal až celoročním zaměstnancem. Asi taková blbá otázka teď, jestli jsi to někde litoval, on asi řekne, že ne. Ne, zatím ne. No. No a u tebe to je jasný, ty jsi měl tátu uhorský, ne? A ty, no. ty jsi prostě podle mě, každý kluk se v tátovi vidí, tak ty jsi asi vůbec jako neuvažoval o tom, že by si nebyl uhorský nikdy. No je to skutečně tak. Já se musím trošku pousmát, protože moje máma vždycky říkala, no hlavně, aby nešel k Horský, že jo, samozřejmě dopadlo to úplně opačně a nemlich to samý. To bylo vlastně s mladým. S tím synem, no. A on ještě taky? No už úspěšně teda absolvoval letní a zimní školu, takže teď je už pravovladným členem a máma byla fakt opravdu nadšená, samozřejmě v uvozovkách. No to, tak, takhle, to by zahynul tatínek uhorský, tak já se tvý mamince nedivím na jednu stranu. Já zase musím na jednu stranu říct, že v té době to vybavení a všechny věci, které byly, nebyly prostě na takový úrovni, nebo víceméně bojovalo se asi s penězma tenkrát, se vším, že jo, takže nebylo to prostě takový, no, jako je dneska. Já jsem hrozně rád, že to vybavení je špičkový, není vůbec žádný problém, prostě cokoliv, co je potřeba na záchranné akci, tak mít. A vždycky to probíhá nějakýma revizema, že jo? Takže to je stoprocentní a na to se můžeme spolehnout. O to se opíráš. Ty jsi vlastně i do ty knížky, do toho našeho seriálu mluvil o tom, jak když ti umřel táta, to ti bylo 8 asi? Teď já nevím přesně. No, tak asi. Jo, tak, asi, jo, víš. No. Tak tenkrát, jasný, tenkrát jsi mě i vyprávěl, jak je Horská, jak jako kamarádi tvýho táty, jak jakoby i podrželi. To spíš naopak si myslím, že ta Horská ještě líp zapůsobila. Víš, říkal jsi. No, u nás v okrsku to asi, nebo ve Strážním to fungovalo výborně. Že jo? Ty chlapy fakt byli špičkoví. No. Tenkrát taky byla úplně jiná doba a bojovali úplně jinak než dneska. Dneska máme jakou techniku, když se to furt víceméně tahalo, jak když to řeknu, všechno v rukách. Jo? Teď samozřejmě je to dobrý, protože i ta rychlost toho zásahu a ta kvalita a to, ta větší šance na přežití, na tu rekonvalescenci, mm-hmm. a ty lidi jsou daleko dřív v nějakým pracovním procesu. Já jsem se tě chtěl ale i Pavla zeptat, jestli, a víš, jestli se přece jenom trošku nebojíte. Jako u ty práce jde o život. Vy jdete do extrému. Jo. Když se někdo ztratí, je mlha, je fujavice, nebo je v nějakým divným terénu, kde prostě to není žádná legrace. Jestli tebe to pak třeba nenapadlo za pár let, říct ty vado, jako ale dělám nebezpečnou práci. A teďka tam máš syna, jo. Tak to samé, jestli se u něj taky nebojíš. Já si myslím, že ne, protože za prvé ty kluci jsou docela šikovní, ať je to syn a druhý kolega, co s ním udělal školu, velice šikovní kluci a umějí vyhodnotit a chodí s těma staršíma do terénu, umějí vyhodnotit tu situaci, já to vždycky taky tak dělám, že vím, kde je uměrný riziko, samozřejmě nikdy to není 100%. No, ale prostě umíš to vyhodnotit, ty ses někdy... Nevím, jestli to umím vyhodnotit, ale samozřejmě vždycky na tom stavím. A myslíš na to prostě vždycky, že jo? Tak určitě. A ty, Pavle, já vím, že to je hloupý se jako zeptat, ale jestli ses nebál, uvažoval jsi o tom, zapřemýšlel jsi o tom? No, já myslím, že strach bychom mít neměli nikdo uhorský. Určitě respekt z těch situací, protože strach ten nás paralyzuje, ale ve chvíli, kdy víš, jaký to riziko je, co se může stát, tak s tím tak trošku počítáš a zařídíš se podle toho. A do velkého rizika nikdo z nás nejde. Viz lavina. Ve chvíli, kdy tam hledáme, tak samozřejmě zhodnocujeme riziko, jestli tam nemůže spadnout nějaká další lavina a přeci nepošleme spoustu záchranářů zachraňovat někoho zasypaného, když tam bude velký riziko pádu další laviny. Pokud to riziko bude rozumný, tak je tam pošlem a dáme tam pozorovatele a každý z těch lidí, který na té lavině jsou, tak v každý okamžik musí vědět, že ve chvíli, kdy začne náhodně padat nějaká další lavina, tak kudy nejkratší cestou se z toho dostane. A ještě, že to někdo hlídá. Vlastně. A samozřejmě to někdo hlídá. Víš, co se říká u hasičů, to mi říkali kluci, že se vždycky říká, jako v pořádku se vraťte. Jo? To platí že u nás. U vás taky, to jsem se chtěl zeptat. Že samozřejmě jste tady od toho, abyste zachraňovali lidi, ale v první řadě musíš myslet na to, abys neohrozil sebe. Že jo? To je případně asi... svého kolegu.
případně svého kolegu. Jo. Jak to funguje na horský, jako třeba u těch hasičů, nebo u policajtu na zásahovce třeba? To jsou fakt parťáci, jo. Ty se fakt držej, ten se na toho druhého může spolehnout. Já si myslím, že na horský to je to samý, ne? Určitě, všechno je to týmová práce, takže musíme jeden na druhého se 100% spolehnout. Pro individuality tady není příliš místo. Takže i kamarádství musí fungovat. Určitě. To na prvním místě bych řekl. Ale ještě další věc k tomu bych řekl, že tam není důležitý, aby byl mistr světa běhu nebo prostě špičkový horolezec, jo? Ale samozřejmě ty základní dovednosti má každý. A někdo je v určitých věcech lepší, někdo jsou fakt špičkový horolezci. Že jo. Takže samozřejmě ty půjdou v první lajně, protože víme, že nemusíme řešit další věci okolo nějakých štandů nebo cokoliv jiného. A pak jsou zase tady kluci, kteří jsou špičkoví ve ošetřování, tam jsou vlastně lékaři, jsou tam kluci ze záchranky, že jo. A máme spoustu školení a víme, že Umíme si v podstatě vybrat, když je velká akce, tak umíme si vybrat ty fakt úplně top špičkový kluky. To jsem se chtěl zeptat. Je vás dost? Máte podstav, nebo si myslíš, že je vás? Je to v rámci republiky strašně různý. Jsou okrsky, kde je podstav, kde ty lidi se moc nehrnou, horský. A Krkonoše? Já myslím, že Krkonoše jsou na tom celkově dobře. My ve Strážny máme pořád převis, jsme dobrá parta, takže k nám ty zájemci celkem chodějí a musí někteří z nich několik let čekat, než se uvolní místo a než se stanou čekateli a následně po absolvování letní a zimní školy členy. A jo, víte proč? Víte proč? Máte převis? Protože jste sexy. Každý to ví, podívej, máte ještě takový slušivý uniformy, jste sportovci, záchranáři, neříkej, že jste to nepocítili někdy. To se přece točí o tom i filmy a píšou knihy. Každý se horský kvůli tomu dle, neříkejte mi, že ne. Tak filmy jsou jedna věc, to je druhá. Já jsem se jako trošku rejpnul, ale tak, no ale neříkejte, já že tomu ne. Rozumím, ne. Rozumíš tomu? Rozumím, tak někdo na to hraje možná. Jo, ale tohle asi fungovalo dřív, dneska už červený svetr je každému jedno. No právě, nějaký červený svetr. Každej. No jo, ale uniformu každý nemůže mít takový, jo. To je horská, to rescue ještě, no. To neříkej, že to nefunguje, když přijdeš někde do baru na nějaký boudě, tak ty hele, horská přišla. No. Já myslím, že nefunguje. Ve Strážním to teda možná nefunguje. Ne, dobře. Tak pojďme k tomu, když nás teďka vidí nějaký kluk, a já jsem hodně zažil třeba mladých boudařů, který mi říkali, že chtěli k horský, ale prostě se k vám nedostali. Jo? Takže mně z toho vyšlo, že dostat se k vám není žádná legrace. Mimochodem, ty jsi říkal nějaký čekatel chvilku a to. A taky asi fyzicky to musí ten člověk dávat, ne? Určitě je tam spousta věcí, které ten člověk musí splnit. V první řadě musí být dostupný na záchranný akce, to znamená, že musí bydlet někde v blízkosti Přesně. toho okrsku. Musí umět spoustu věcí. On se samozřejmě naučí ve chvíli, kdy začne mezi nás chodit, musí mít dva ručitele, kteří v podstatě se zaručí, že nějaké jeho morální vlastnosti jsou takové, aby to zapadlo, aby to fungovalo. Musí se naučit spoustu věcí, které ho učí jak ty čekatelé, tak metody k okrsku, případně další kolegové. A ve chvíli, kdy to všecko umí, tak teprve může jít do letní školy horské služby. A kde to je? Ale, to říkáš, že tam myslím, to je jako, co to je škola letní? Je to týdenní kurz, kde se v podstatě v průběhu celého toho týdne zopakuje veškerá problematika, s kterou se může u horské služby setkat, a v podstatě v průběhu toho týdne se ty zájemci zkoušejí, jestli všecko umějí, a úplně poslední den mají závěrečnou zkoušku. Tahle ta letní škola začíná fyzickou prověrkou, kdy musí uběhnout určitou trasu. To mě zajímá. Je to, teď abych to nesplet, ale myslím si, že to je 10,5 kilometrů za 55 minut.
ve zvlněném terénu. Pane, jo. Takže tam je velký odpad a spousta lidí to nezaběhne, ale samozřejmě oni musí tyhle fyzické kvality ukázat už v těch svých okrscích, v těch svých pohořích, takže ve chvíli, kdy někdo na to nemá, tak na tu školu ani nejede. A na tomhletom fyzickém testu nám odpadne tak zhruba třetina zájemců. Další třetina odpadne na tom, že zjistějí, že horská služba je spousta času a že oni na to ten čas nemají, nebo ho nejsou ochotní obětovat. Takže to je další zhruba třetina a ta třetina, která zbyde, tak z těch se, když splnějí úspěšně všechny ty zkoušky, tak z těch se stanou dobrovolní členové. Dobrovolní členové. Pak je teprve ten čekatel? Ne, nejdřív je zájemce, to znamená ten, kdo se to učí, následně je čekatel. Aby se stal člověk čekatelem, tak musí tady u nás v Krkonoších úspěšně splnit zkoušku z lyžování. Pak ho musí schválit, navrhne ho okrsek, to znamená ta malá skupina lidí u nás ve Strážném, je to nějakých 25 lidí, ty ho musí odhlasovat, navrhnou ho radě oblasti ke schválení. Rada oblasti, to je, tam jsou zastoupení všichni vedoucí okrsků z celých Krkonoš, plus tam je náčelník krkonošský a metodik z Krkonoš, takže toho každého jednotlivého zájemce schválej za čekatele horské služby. A pak má 4 roky na to, aby se doučil všechny věci, které neumí, a absolvoval letní a zimní školu horské služby. A pak teda je ten dobrovolník? Pak se stane z něj dobrovolník. Pokud to chce dělat někdo jako povolání, tak z pravidla nejdřív pracuje jako sezónní zaměstnanec, což v našem případě v Krkonoších znamená v zimě. V zimě máme daleko víc práce, pokud není situace taková jako letos, ano. Tak jezdí areály. My sloužíme v rámci těch areálů, těch úrazů tady v Krkonoších máme asi 2500 za zimu v normální sezóně, takže v té zimě potřebujeme víc lidí od pondělí do pátku, tím pádem nabíráme tady v Krkonoších nějakých 15 sezónních zaměstnanců. Takže zpravidla se stane sezónním zaměstnancem, pokud je vybrán a chce to dělat, a až následně po nějaké delší době se stane celoročním zaměstnancem. Ale podmínkou je, že to musí chtít dělat, a druhou podmínkou je, že je někde volné místo. Hmm. No teda, já jsem se v tom chvilku začínal ztrácet úplně. Kam se hrabe ministerstvo vnitra na vás, jo? Takových různých, no, schodů. No a pak, tak, a on to všechno tohle udělá, a pak se zjistí, že není týmový hráč a stejně ho vyhodíte. To, ne? Pokud by nebyl týmový hráč, tak to se zjistí už úplně na začátku. Tak jo. A stalo se nám i ve Strážném, myslím, že v loňském roce tam přišel jeden se představit a rovnou při tom představení jsme řekli, že ne, ať už nechodí. Asi blbě, třeba víš, třeba vám podal jenom takhle ruku a ne takhle. Říkali, tak to už nebude ono prostě. No, směju se jenom já, tak půjdeme dál. Jenom jsem ještě, počkej, jsem se... V ruce to není. No, v ruce to není. No ale stejně tak, vy musíte být takový psychologové, ne? To poznáš kluka, ne? Když přijde, tak čím bych si to já úplně podělal? Kdybych přišel, otevřel bych dveře a něco bych prodal, tak si to zase otoč, běž. Prostě ty k nám nepůjdeš. Třeba měl bych kravatu, jo? Nebo něco takového. Víš co, on ten první pohled není až tak důležitý, jak to vždycky říká. A? Jo? Samozřejmě může se jevit každý naprosto špičkově, může to být i velice dobrý odborník. Já jsem mluvil s kamarádama na policii v Hradci Králové, kde měli špičkovýho kluka do speciální jednotky, skoro byl nejlepší, ale kluci ho nechtěli, protože nebyl týmový hráč, jo? A v podstatě, když jde o život, no jasně, tak, no. Tak to, ho nevzali. Ale poznáš to, že není týmový nějak? No a to je právě ono, k čemu se chci dostat, protože ono, třeba jenom můj syn byl tam 3 roky, že jo, jako čekatel, schválený, předtím chodil 2 roky jako v podstatě zájemce, že jo. Je to 5 let a myslím si, že v podstatě za rok poznáš, o koho jde. Tak nějak bych to asi zhodnotil. No a ještě možná, ono to taky nejde do nekonečna, ne? Tam máte nějakou věkovou hranici. A pak řekne, ano. Že jo, no a pak se řekne, hochu, jsi sice čekatel, ale jak tě tak vidíme, ty budeš čekat ještě 5 let a to už ti bude kolik a už k nám nemůžeš. Je to tak, že schválený radou oblasti musí být do svých 40. narozenin.
takže do 40 let věku. Ono se to posouvá postupně tím, jak se posouvá hranice odchodu do důchodu. Jeden z těch důvodů, proč je tato hranice, že výcvik tohoto člena horské služby stojí nemalý peníze, takže aby to bylo nějakým způsobem zúročený, aby pár let u té horské fungovalo, aby se to, nechci říct, vrátilo, ale je to jeden z důvodů. V podstatě, když vás tak poslouchám, tak si říkám, že jednodušší dostat se k horské službě má pes, než člověk teda. Vy máte oba dva psy, viď? Ne, toho si vybereš a je to. Tak já už ne, já. Jak to? Rokouše už je 11 roků, má svoje odsloužený. No ne, já jsem to trošku jako... Jo, a teď se bude řešit samozřejmě, ale ty kluky mám hrozně rád, jsou to fakt špičkoví profesionálové, co se týká kinologie a nakonec přímo letos, mě to možná kolega domů doplní, bylo to na Šumavě přes na podzim, že jo, kdy vlastně pes horské služby našel, teďka našel a myslím, že to má svůj význam. To určitě. My jsme v loňském roce měli 4 nálezy osob v rámci plošného hledání, ona se nazve policie, na pátrací akce i mimo horský území, takže v loni jsme měli 4 nálezy psem horské služby a k tomu se teď přidala na té poslední lavině ta situace, kdy pes horské služby našel zasypanou skialpinistku, která neměla labinový vybavení a bez psa by se hledala velmi, velmi dlouho, v podstatě jenom pomocí sond by to šlo. To je úžasné, na to se napijem. No ale tomu ještě chci říct jednu věc, protože spousta cest vede lavinovým terénem a pak, když tam jsou skialpinisti, mají svoje lavinové vybavení, někteří samozřejmě zrovna v tuhle chvíli nebo poslední lavíny neměli, ale ty lidi, který mají, tak je tam velká šance ty kamarádské pomoci. To znamená, že pokud to někoho zasype, ten druhý mu pomůže, samozřejmě tam je nějaká časová prodleva, než se tam vůbec na to místo dostaneš, než zletne vrtulník, pak může být letovo, neletovo. Jo, to jsou další věci. A těma katastrama probíhá nebo prochází spoustu cest, jak je to kotelní jámy, nebo třeba tady Modrej důl a další. Ty lidi, nebo Bělý jar, zrovna teďka v tuhle chvíli, a ty lidi jsou v podstatě jenom, když to řeknu, v keckách, jo, což se taky stává, a nemají na sobě žádný lavinový vyhledávač a v tu chvíli jediná záchrana je pes. Říkám, tak se na to napijem, pojď. Tak určitě. Na psi. Na psi na horské služby. Na psi. U horské, na psi. My jsme pili na psi u horské služby a odbav vlastně to chtěli doplnit. Já si můžu doplnit ty Martinovy slova o cestách, které vedou přes lavinové katastry, kde běžně ty laviny padají. Na těch cestách my máme informační cedule, že turisti vstupují do lavinového území, je tam telefonní číslo na horskou službu, takže si můžou zavolat. Pokud neznají zrovna aktuální stav lavinové předpovědi, tak si ho můžou ověřit a my jim řekneme, jestli doporučíme, případně nedoporučíme pokračovat dál po téhleté cestě. A dělají to? Dělají, ale oni, ty, kteří nemají lavinové vybavení, nevědí, neznají, tak se většinou sami otočí, ani tam nejdou. Občas někdo zavolá a ptá se, jaká je situace. Ale nejvíc lidí, kteří se pohybují po horách, těch skialpinistů, kteří chodí po těchto těch cestách, tak sledují naši lavinovou předpověď a většina z nich se tím řídí. Ale jenom to číslo je 12:10 pořád? Ano, to platí. To znamená 12:10, jak jste to říkal, 10 minut po 12, to se dobře pamatuje. Volejte včas, abyste nevolali 10 minut po 12. Tak. No, abych to trošku zjednodušil, a my zase máme na České televizi pořád za minutu 12. Tak ono se to pak nějak sejde. Ale tady je 10 minut po 12. A ty jsi chtěl něco říct ještě k těm psům, nechtěl jsi? Ne, ty jsi říkal, pijeme na psy, na to já jsem pes, tak to bylo to, co jsi chtěl říct. Už to ne, čím vás štvem jako my lidi? Jestli vás štvu teďka já nějak, tak to neříkejte, to si pak řekneme, ale celkově, víš, má horská služba ráda vůbec turisty? Nebylo by vám tady líp v těch Krkonoších, kdybychom sem nejezdili? Ne, my máme turisti rádi, čím víc jich tady je. Já jsem neříkal, Pavle, turistky jenom, já jsem řekl, turisty vůbec, celkově. Má? Já mluvím o turistech.
Máte? Určitě. Samozřejmě ty hory mají něco do sebe, když je, to mám docela rád, když je v týdnu od pondělí do pátku mlha a fouká vítr, nikdo tady nechodí a já jsem v tom terénu sám, to si samozřejmě užívám, ale samozřejmě mám rád ty hory, i když ty turisti tady jsou, když chodí po těch cestách a užívají si tu krásu. Nemůžem to mít jenom pro sebe. Ty taky? Asi? Já zbožňuju. Že jo? Ne, on to znělo trošku ironicky, ale ne, vůbec ne. Ale ty lidi jsou čím dál tím jakoby nechytřejší, jak bych to řekl. Spíš, že dneska vědí, že musí mít nabitý telefon. Mm-hmm. Jo, že většina z nich to ví. Většina z nich to ví a je to dobrý, protože ten mobil hrozně usnadní naši práci. To je jedna věc. A druhá věc je, co se týče skalpinistů, tak už, protože probíhají různé kurzy, takže už ty lidi taky vědí, že by měli mít nějakou svoji výbavu. A to v podstatě zjednoduší práci hlavně těm kamarádům, který vlastně pomůžou člověku. Já jsem to v podstatě už říkal, no ne, ale je to důležité. Kápu, jinými slovy, tím, jak jde to vybavení napřed a tak, tak prostě vy už se daleko častěji, si to tak můžu říct, třeba mi teď opravíte, potkáváte s lidma, který jsou jakoby in, který už vědí, že jaký má mít vybavení, že má mít nějaký ten čip na vyhledávání, kdyby něco, že má mít ten mobil dobytej, kam si má zavolat, kdyby něco, že ta kamarádská pomoc, kdyby se něco stalo, je vlastně nejdůležitější, protože je první, on, že ten kámoš tam s ním je první a tak dále. Takže míň chodí takových těch nezodpovědných, jak jsi říkal, v teniskách, že jo. Ale přesto, tak co vás štve? Když se vás řeknu úplně na rovinu, v čem bychom se měli ještě zlepšit, my obyčejný? Tak občas se stane, že někdo podcení počasí, podcení ty hory a vyrazí právě v těch teniskách. Stává se to hlavně spíš na polské straně. Uh-huh. To vidíme v okolí Sněžky, kde tam vede poměrně vysoko lanovka. Ty lidi se vyvezou až vlastně na hřeben a pak se jdou projít na Sněžku. Ono to tam odtud není daleko, uh-huh, ale mnohdy nemají patřičné vybavení a pak občas musíme zasáhnout a těm lidem pomoct. Vy si s Polákama hodně pomáháte, viď? No, určitě ve chvíli, kdy je jakákoliv lavinová nehoda, tak jak na naší, tak na jejich straně, tak si vzájemně pomáháme a to samé se týká pátracích akcí. A koukal jsem, když jsem byl občas s váma, tak že i kámošíte docela, že jo? Jako, že jo, se znáte prostě. Známe no, se, že, známe se, není... my spolu i cvičíme vzájemně, ne úplně často, chtělo by to častěji, ale občas uděláme nějaké společné cvičení, kde si vzájemně vyměňujeme zkušenosti. Já bych se chtěl ještě zastavit u toho, co vás podle mě hodně baví. Já jsem s váma strávil 2 dny na cvičení, jestli si pamatuješ. To bylo, jak se tomu říkalo odborně, no já to řeknu lidově, byli to pejskaři z celé republiky, horská služba a trénovalo se spoustu věcí, mimochodem vrtulníkem se pejsci vozili. To byl mezinárodní lavinový kurz. Dokonce, jsem byl na mezinárodním lavinovém kurzu, tam teda musím říct, že disciplína byla fakt jako skvělá, u těch psů teď myslím, jo, fakt, tam se nikdo nepopral, u chlapu nevím, to si nepamatuju večer, ale ne, opravdu, jak to tam fakt všechno zapadalo. A já jsem díky vám, díky Mesimu možná, jsem byl zahrabený. Mě tvůj pejsek našel, viď? Tvůj pejsek mě našel? Je to možný. To už si to nepamatuješ. To bylo tolik lidí... Na Dvírovku? Je to možný někde? Zahrabaný, no. Že nevím. A musím teda říct, že jsem ti ho málem zkazil, protože to není žádná legrace. Dělat toho, jak tomu říkáte, panáka? Figuranta. Protože, můžu to říct jenom rychle, to je taková díra vyhrabaná, jsou 2 figuranti, že jo, pro toho pejska, ten vůbec neví. A tam je krásný teplo, tam měl spacák, dali jste mě tam vysílačku, mobil, je tam tma, je tam teplo a hračku pro psa. V podstatě ten záhrab je nádhera. Záhrab, když je komfortní. To byl. A má ta zvaná kaverna se udělá. Tak tam to je opravdu jak v pokojíčku, jo? No. Ale ono to není úplně vždycky, jo? No. Protože první pes samozřejmě se nějakým způsobem k tobě dostane a už se začne sypat sníh. A když tam seš na tři psy, jo? Tak už ten prostor je daleko menší. No, jasně. No já jsem se teda říkal nejdřív, ať mě nenajde, ať si to tady chvilku užiju, pak jsem říkal, ať už mě najde. Jo. Málem jsem mu zkazil pejska, protože ty si s ním musíš, že jo, trošku prát o tu, jakoby, hrát si s ním o tu hračku, že jo. Tak kdybys mu řekl, no, pojď, vem si ji, no, tak on jako řekne, no, co, proč jsem tě hledal tady, no, ale víš to, jedna ale ono, věc. Ono, naštěstí už to u té lavině zrovna to tak není, jako v tu záhrabu, teda, když řeknu.
Protože ten pes už vlastně značí na povrchu. Jasně. Když už si ověří, že tam je nějaký nález, značí štěka. Jo, tohle je odměna, to je jen taková věc, která ho povzbudí do další práce. No a... Samozřejmě, protože oni se rádi tahají samozřejmě o své hračky a oni, ne, oni v podstatě nehledají ani člověka. Oni hledají tu hračku. Hledají tu hračku. Je to takový podvod malý. Co, ale... co by s náma dělali? Jo. Ta hračka v podstatě nahrazuje kořist tomu psu. Ano. My využíváme v podstatě přirozený půd toho psa, lov kořisti. Hračka je pro něj kořist, proto si ten figurant musí se s tím psem přetahovat, ano. A pak ho následně nechá vyhrát. To znamená, pes získá svou kořist a to je to, proč to dělá. Mě tady pejsek kašel. A my si na mě řval, doufám, že jsi mu hnedka nedal. Já jsem pak říkal, neříkej mu to. Ne, ale hele, neřek ti to, nejde, tak až dneska. No, ale pohodě. Musím taky říct, že mě došla legrace, jak jsem si tam tak čekal, tak najednou jsem zjistil a měl všechny čárky na mobilu a najednou prd. A vybil se mě mobil. Víš, ten mráz, jak ten mobil to vůbec nezahlásil, tak už jsem říkal, už mám jenom vysílačku, že jo? Teď si udělá prd vysílačka a vy na mě zapomenete, no jakože se to možná jednou stalo, ale vy jste zapomněli to? Na jednou no, jasný, tam. No, tak. Tam usnul jeden a při večeři se zjistilo, že tam je pořád zahrabané. Ne, už při obědě. Při obědě, tak to bylo pořád. Ne, ty jsi chtěl něco říct. Ne, ale představ si to, že ty tam máš opravdu obývák. No. Jo, samozřejmě stísněnej trošku, jo, televize není, ale na druhou stranu ty lidi, kteří jsou fakt zasypaný, tak ty nepohnou ani prstem, no. Že? Takže jako skutečně nikdo z nás by nechtěl být hlavní. No, přesně tak. Mimochodem, vy jste asi neměli nikdy se vám nestalo. Já mám třeba kamaráda, který byl v lavině. Nikdy to nenahlásil, ne tady v Česku, jo, někde na východ od nás v 90. letech. Naštěstí, musím říct, to přežil, on v ní jako jenom plul a vyplul a říkal hrozný pocit. Vy jste neměli nikdy takový to v uvozovkách štěstí, ne? Že by na vás třeba, že byste jenom utíkali před lavinou. No, že by jsme zůstali zasypaný. To ne, ale jako, že by si viděl lavinu, jak padá, jako horská služba. My jsme jeli, no, většina z nás, myslím si, z zaměstnanců určitě těch, kteří chodí do terénu a potkávají se s tím, tak se to stalo asi každému, že se kousek s tou lavinou svezl a vyjel s ní. To, fakt? To se stává. Ve chvíli, kdy chodíme měřit lavinový profil, v podstatě, aby jsme následně mohli lépe určit lavinový stupeň, tak občas se stane, že ty svahy nejsou úplně stabilní, občas se stane, že se něco vysype. Když je to nebezpečí hodně veliký, tak tam chodíme zabezpečení horolezeckým lanem, že si ho přivážem někde nahoře za skúter nebo za nějaké skalky, které tam jsou, případně za porost, když tam je, a v podstatě tam slaňujeme do toho lavinového svahu, aby jsme se neprojeli víc než je zdrávo s tou lavinou. A samozřejmě při tom pohybu v tom terénu se občas stane, že nějaká menší lavinka se spustí někde. To mě ještě chvilku říkejte, že nemáte nebezpečnou práci. Já bych se zbláznil, kdybych plul v lavině chvilku. Úměrně nebezpečnou bych. Úměrně nebezpečnou práci. No ne, proč mě to napadlo? Fakt to musí být hrozný pocit. To mě napadlo, jak jsem byl v tom obýváku a říkal jsem si, je tady o mě postaráno, čtyři vědí, kde jsem, ale když je někdo, opravdu, když to spadne, teď se říká, že ani nevíš, jak jsi hluboko, kolikrát, že jo, v jakým jsi stavu. To určitě a nevíš. To musí být na tu psychiku, to je možná lepší být bezvědomý, teda řekl. Jestli víš, jestli si to takhle uvědomujete. My jsme to nezažili, takže nevíme. No jo, ale já se na to ptám. Ale na druhou stranu, promiň. Když pícháte a hledáte, víš? Jo, ale na druhou stranu tam je velká naděje na přežití. Pokud má ten člověk takzvanou vydejchanou kapsu. Ano. To znamená, že nebyl udušený už v prvotní chvíli tím sněhem, tak je velká šance. Pokud je bezvědomý ten člověk, tak je velká šance z důvodu nějaký hypotermie, že i když má samozřejmě daleko méně stupňů, nebudu teďka konkretizovat, jasně, tak je velká šance, že to oživení proběhne v pořádku a navíc, že ten člověk bude fungovat ve svém normálním životě úplně běžně. Mm-hmm. Jo? Já jenom jsem se chtěl právě zeptat, že vím, že oba dva, říká se tomu, že se píchá, ne? Sonduje. Sonduje, no, tak už to jsou výrazy. Takže se sonduje, tak tam vy, a vy tohle všechno víte, že říkalo se 15 minut, že je nejlépe vyhrabat do 15 minut, ale někdy to nejde. Přežívá 90% zasypaní z hlediska statistiky. A teď ty sonduješ a říkáš si, rychle, že jo? Jako jestli... No, ono to nejde rychle. Právě, to musí být na nervy hrozně. Protože pokud tam, pokud vlastně základní šance nebo úplně největší šance je,
aby ho našel ten pes potom. Pokud nemá teda... Pokud nemá, jo. A to sondování je v podstatě to poslední, kdy se dohledává ten člověk, ale pokud ho nenajde pes, což se může u nás stát, protože tady jsou, je spousta žlabů, kde vedou potoky. Jo. Stalo se nám to v Jelimjaru tenkrát. V Hrazeném potoce. Tam jde o to, že ten pes sice značí pach, který cítí, pach, který vyvěrá na povrch, ale ten pach jde nejmenší cestou odporu skrz ten sníh, takže pokud jsou to deskové laviny, tak se může stát, a to se stalo teď na poslední lavině, že pes značil asi 3 metry od místa, kde byla zasypaná skialpinistka, a v případě, že tam je potok, tak to může být i 10-15 metrů, kdy ten pach buď je snášen tou vodou pod toho zasypaného, anebo naopak tou dutinou stoupá podél potoka nahoru, takže tam se nám stalo, že pes značil 15 metrů daleko a zbytek už se musí dosondovat. No, pokud... Značil opravdu ten nejsilnější pes. No, jasně. Takže to není špatně, no, ale tak už je to na zkušenost tak jsem voda, to říct, aby tak to vyhodnotil a řekl, je to tady, tímhle směrem musíme dosondovat. A my si chtěl probírat, že je psycholog, a co jste říkal, kardiolog? Kardiochirurg, no to je jedno. Tak klidně můžem, ale vy jste chtěli vyzdvihnout jednu spolupráci, a to já teda musím říct, že jsem taky rád. To je s Hradeckou leteckou záchrankou, víš? Jak s Hradeckou, tak s Libereckou. Libereckou taky, ano. S obouma skvělá spolupráce, protože třeba v případě té lavinové nehody, tam je strašně důležitá rychlost, protože pokud ty lidi si nepomůžou vzájemně, ta kamarádská pomoc, tak my než se tam dostaneme, tak to chvilku trvá. To poslala mimochodem záchranka. Třeba tady na té poslední lavinové nehodě, já jsem nečekal na to, až přiletí vrtulník a připraví mě, jel jsem skutrem, vrtulník jsme využili na kolegu psovoda s pece pod Sněžkou, takže mě to trvalo 35 minut, než jsem byl na laviništi, 3 minuty na to přiletěl kolega ve vrtulníku za pomocí letecké záchranné služby z Hradce Králové. Takže bez této spolupráce my se tam nedostaneme takhle rychle a je to super. Mimochodem, možná jste viděl ve zpravodajství, tam vlastně sedí vedle sebe dva ty žlutý vrtulníky. Jeden je hradecký, že? Jeden je liberecký. A to jsem rád. My spolupracujeme s oběma záchrankama, jak s libereckou leteckou, tak s hradeckou. A myslím, že je to, že nejen Tolia Truhlář bude rád teďka, že jste to řekli. No. Jak se učí pes dlouho do vrtulníku? To byl policejní modrý, jak se vracíme k tomu cvičení. Jo, to byl B412, ale psi jsou jako lidi prostě. Každý má svoji povahu. Jo. A některé je, my jsme byli na Slovensku na cvičení, že jo, a s Pepou Matějcem, který měl taky vlastně ovčouna a taky, že jo, tak samozřejmě Slováci chtěli, aby nějakým způsobem mohli do toho vrtulníku nastupovat, aby si to otestovali a tohle z toho, že jo, ty letěli jak šílený, my jsme za nima nestačili, že jo, a ty byli první ve vrtulníku, že jo, jim to jedno, ale některý se třeba trošičku bojí. Jo, to byla taková docela zajímavá situace, kdy Slováci říkali, to jsem ještě nikdy neviděl. A co? Že? Takhle psi, že by skočili do vrtulníku. Tak vaši jsou zvyklí na to. My to učíme. My v podstatě začínáme už s malými štěňátky. Teď jsme třeba byli v Hradci na nácviku leteckých záchranářů a při té příležitosti, když už tam ten vrtulník lítá, tak jsme tam vzali sebou dva kolegy psovody, Pepu Matějce a Standu z Matlíka, kteří mají půlroční štěňata. A ty štěňata si tam celou dobu kolem těch vrtulníků blízkosti hráli, zvykali si na ten rachot, na ten vítr, na to, že ten vrtulník tam je. Bylo to jejich úplně první setkání s vrtulníkem a první 2 minuty se ty psi báli, skovávali se za své páničky, ale po pár minutách už si toho rachotu a toho nepříjemného pro ně prostředí vůbec nevšímali a dělali všechno tak, jako by tam ten vrtulník nebyl. Takže dá se tímhle způsobem na to zvyknout. Oni si pak i nastupovali na palubu toho vrtulníku ve chvíli, kdy samozřejmě ten vrtulník byl vyplej, kdy to bylo potichu, pak i do nastartovaného vrtulníku. A časem, až budou starší, tak budou i lítat na palubě, případně v podvěsu pod tím vrtulníkem. V podvěsu. A já chci ještě pozdravit policii
leteckou službu policie, protože musím říct, na Ruzeň tam jsou taky skvělí lidi, taky s nima vlastně lítáte, že jo? Lítali jsme dřív daleko víc, teď už v poslední době míň a ty nás v podstatě naučili všechny ty činnosti, nebo vzájemně jsme se naučili, protože úplně v tom prvním počátku před lety vlastně letecká služba policie začala lítat s horskou službou, pak se k tomu postupně přidali hasiči a vzájemně jsme se naučili každej to, co umíme a bez této spolupráce by ty psy právě nebyli zvyklí na tyhle ty činnosti a pak by je to příliš rozptylovalo při té ostrý záchranný akci a teď jim to absolutně nevadí. Vy máte krásný povolání, uvědomujte si to. Teď mě to neskaž, neskaž mě to, máte hezký povolání, ale a doplň to, no, tak. Ale ne, já si můžu ještě navázat na kolegu. Tak já vím, že Jizerské hory třeba mají naprosto špičkovou spolupráci s Libereckou leteckou službou. Jako horská, to vím. Jako horská. Tam velice často ho berou. A to je velice dobře, protože skutečně to, moje ty vzájemné vztahy jsou výborný, protože pak to trošku usnadňuje celou tu činnost. A já si neodpustím nezmínit ještě, protože jsme ze Strážného a ze Strážného, abych byl úplně přesný, činnost horské služby s Vrchlabskou záchrannou službou, se záchrankou, protože ta spolupráce je už leta výborná. A myslím si, že kdyby to fungovalo takhle všude, tak si myslím, že ty věci, které se týkají jakýkoliv činnosti, aby byly dobrý. To se brá, protože to je vlastně taky Královéhradecká záchranka, Vrchlabská spadá. Pojďte se na to napít, akorát nevím, jak to pijete. Já už jsem ztratil asi 5 borůvek, to mě to padá všude. A vy to umíte, tak to tak na spolupráci se záchrankama, s policií a tak. Teď vás trošku naštvu, až se napijem. To je na panáka. Mhm, na panáka. Já jsem kdysi naštval takhle Ádu Klepše, já jsem mu říkal, končí vám sezóna zimní, tak teď bude leháro, ne? Na horský. A on se mě jako osočil, že v podstatě vy máte dvě velké sezóny, i tu letní, a že v poslední době možná máte dost práce, někdy i víc, nebo víc úrazů v létě, protože se rozmohlo půjčování těch koloběžek různých a ale na čem se ještě jezdí? No, hlavně na koloběžkách asi. Na koloběžkách je víc úrazů než bývalo. Že jo? Určitě, občas nějaký cyklistický úraz. Cyklistické jsou to. Tříkolky. Tříkolky jezdili, ano, vozili se lanovkou nahoru na tříkolce dolů, takže z toho taky nějaký úrazy jsou. Co se týká počtu úrazů, určitě jich je v létě míň než v zimě, ale jsou to mnohdy těžký úrazy a platí to samé, co v zimě. Při úrazech v terénu trvá trošičku díl, než tam dojedeme, než to ošetříme, než se vrátíme zpátky. Takže časově vytížený jsme. Hele, a ta sezóna letní se prodlužuje, kor poslední rok, už od jara až do podzimu těch lidí jezdí na hory čím dál víc. Normálně Messi dostává, promiň, víš, Pavle, to bylo za tebou, Messi mu to házej normálně, ale teďka, protože se to točí, tak si to veme, viď? Ne, že to jinak už umíš chytat, takhle, ale no, to napění pak. Ono to pak napění zase, no. No ne, a neštve vás to? My jsme jednou točili... Já to chytím vždycky. Tohle ne, že to pění, to mě taky štve, ale teď, já myslím, tu letní sezonu, my jsme někde točili právě s horskou službou, ale myslím, že to nebylo s váma, to je jedno. A teď fakt nevím, kde to bylo, no prostě my točíme reportáž do České televize, do tísňové linky o horské službě a vidíme holandský holky, jak jedou, jak blázni prostě na těch koloběžkách. Podle mě to v životě nedržela v ruce. No samozřejmě, že jsme je dojeli a byli rozbitý. Fakt jsme byli přímo u toho, jo. To je jako, jestli vás to neštve, když vidíš, že my z nížiny se necháme vyvíst tady nahoru a pak jak blázni si říkáme o průšvih. Víš, jestli vás to jako netočí, jestli si neříkáte, to je, jako, jinak to nemohlo dopadnout. My tam stejně za svým pojedem pomáhat. Já je chápu. Ty je chápeš? Jo, protože viděl jsi někdy moři. Cože, tebe? No, neviděl. No, tak to je asi to stejný jak na koloběžce. No já vím, no tak ale... Ale nechodím daleko teda. No právě. Od břehu. Že si jako o to neříkáš úplně, víš, že oni si to úplně ty lidi... U té koloběžky tam je to o tom, že každý z nás, když byl malej, tak na koloběžce jezdil. No jo, ale ne ze sněžky. Tím pádem si myslíme, že to umíme.
No jo. A pak podceníme tu situaci. Ano. Mnohý z rodičů vozejí i děti na té koloběžce. Postaví si je před sebe, někteří z nich si vezmou i mobil a pak se natáčejí sami sebe. A kdo zkoušel někdy na koloběžce pustit řídítka, držet je jednou rukou, tak ví, že to není vůbec jednoduché. To se téměř nedá uřídit. Ano. To je úplně něco jiného než na kole. Takže to je velký riziko a z toho jsou pak velký úraz. No a neštve vás to? Tak my jsme tady od toho, aby jsme těm lidem pomohli. Vy jste vyrovnaný, já vím, vy jste to neřekli ani, kdyby vás to štvalo. Ne, tak nás to neštve, ale opravdu ne. To, co nás štve na této práci, je to, že nahlásí někdo ztracenou osobu. Ano. My zahájíme pátrací akci, nejdřív to děláme tak, že obvoláváme všechny horské boudy na trase, jestli tam ty lidi šli, nešli, kde byli naposledy viděni. Ve spolupráci s policií prohledáváme i střediska horský, jestli tam někde ty lidi nejsou ve chvíli, kdy se nenajdou, anebo zároveň s tím už vyjíždějí kolegové, projíždějí se cesty a pokud se ten dotyčný nenajde, tak se rozbíhá větší pátrací akce, pozveme všechny možný kolegy, dobrovolníky, prohledávají se všechny cesty a i případně volný terén, no a pak se zjistí, že dotyčnej si vejlet zkrátil, odešel nebo odjel dolů do nějakého střediska, tam sednul do autobusu nebo potkal nějakého známého, sednul do auta a odjel domů, do Prahy nebo kamkoliv jinam. A nám to nedá vědět, telefon má třeba vybitej, takže se nedá ani lokalizovat a my celou noc hledáme a ráno se zjistí, že dotyčnej odjel a na těch horách vůbec není. Co to s váma udělá? No tak samozřejmě jsme naštvaný, že zbytečně 50-80 lidí celou noc někde chodí a hledá. 80 tak, lidí. Tak to jsou situace, které nás úplně nepotěšejí. Takže bychom byli rádi, kdyby ty lidi byli zodpovědnější v tomhle. Je to převážně to, že se pohádají třeba v rodině, nebo prostě manželé, nebo něco takového, přítel, přítelkyně. Bylo to nedávno, bylo to kolikrát, možná letos třikrát, čtyřikrát. Fakt? A je to škoda, protože opravdu je tam spousta lidí nasazených, kdyby byl nějaký jiný problém, tak v podstatě už je tam, jak bych to řekl, ztráta toho materiálu, těch lidí. Jasně, Jo, a v tu chvíli vlastně ohrožují oni nevědomky nebo vědomky ostatní, který opravdu potřebují pomoct. A on to není žádný trestný čin tohle, viď? To prostě jenom, ne, vy za to nemůžete dělat nic. Ani to neplatí ten zásah. No právě, to jsem se chtěl taky tím, zeptat. Že my jsme placený z rozpočtu státního přes Ministerstvo pro místní rozvoj, tak všichni občani České republiky mají naše zásahy zdarma. Neúčtujeme to ani zdravotním pojišťovnám. Pokud je to cizinec, je to něco jiného, tam pokud mají, tak to platí jejich komerční pojištění, který mají. Pokud nemají, tak máme sazebník úkonů horský služby a pak jim přijde faktura a spoplatněný to je. To se týká jenom zahraničních turistů. Tak. Já jsem se chtěl ještě zeptat, víš, vím, jak to chodí třeba u hasičů, i třeba, no já vlastně, u hasičů to je nejvíc, když je nějaká větší věc, ale může to být i na ty záchrance, i na u ty policie, je nějaká velká akce, a teď se fakt bavím o nějakým takovým pátráním, o lavině. Ta lavina, to úplně není tak něco neobvyklého v těch Krkonoších, když se o tom tolik nepíše, že spadne lavina. Jaký to je, když je potom zásahu? Já třeba vím, že ty hasiči, ale tam to je jasný, oni jak spolu tu slouží 24, tak oni pak jedou prostě všichni na jedno místo. Vy každý bydlíte jinde, je to tak, že se sejdete někde a proberete to, to přece musí ze sebe nějak dostat. Ať už to dopadne dobře nebo špatně, ale přece ten zásah, jak jsme si bavili, je to vypětí psychický, fyzický. Víš, sáhneš si i na dno. Přemýšlíme, co jsme udělali, co bychom udělali líp. Tak? Ne, co jsme udělali špatně, možná někdy něco špatně, jo? Po bitvě každý generál, ale ano, co líp? Ale co líp, protože že jo, s chybama se člověk učí. Tak co udělat líp příště, že jo? No. Takhle to asi je. Ta dvě roviny, to je jedna rovina? Jedna rovina je probrat po technické stránce tu akci, co se mohlo udělat líp. Není to o tom kritizovat někoho, ty jsi ano, udělal ano, špatně, tohleto. Ale co se mohlo udělat líp, co zlepšit pro příště a vylepšit to. A tohleto jsme udělali i po lavině, která byla před měsícem. A
teď při případě těchto pádů, těchto třech lavin v jeden den, už to probíhalo o poznání rychleji všechno, protože ty lidi si zapamatovali, z čeho se poučit, co vylepšit, takže to daleko víc odsejpalo. Bylo to z mýho úhlu pohledu daleko profesionálněji provedený celá ta akce. A druhá rovina je, co to dělá s těma lidma. Tady v případě té poslední laviny ta ski alpinista nepřežila, takže to není... Ale to byste nevěděli nejdřív, že jo? V tu chvíli jsme to nevěděli, když tušili, protože tam byla pod tím sněhem nějaký čas, resuscitovala se, za stálý resuscitace se dopravila do nemocnice a tam ta šance už z hlediska statistiky prostě je menší a samozřejmě tohle nikomu jako na dobrý náladě nepřidá, když se něco takového stane, takže to je potřeba probrat s těma kolegama, čím víc o tom člověk mluví, tím víc to z něj spadne, takže tohle se děje, vzájemně jsme si telefonovali, probírali to a mě třeba tady na té akci docela překvapil kolega Psovo Štěpán Nůnka, který dřív byl takový jako opatrný. A teď, když mi vypravoval, jak to tam probíhalo, že vlastně resuscitovali, přijela další lavina, všichni utekli, lavina přejela, oni pozbírali věci a začali resuscitovat dál a říkal to takovým tónem, jako že v podstatě se nic nedělo. Říkal to, jako by si dal, ale dneska jsem měl polívku s játrovými knedlíčky a byla dobrá. Jako žádný velký vzrušení, prostě už jsme na to tak trochu jako zvyklí a řešíme spíš ty praktické věci, co zlepšit a tak. A to je přesně ono, ještě přeruším, to je přesně ono, ten začátek, když seš ze začátku horský, jako mladý, ano. A pak už máš nějaké zkušenosti, tak v tuhle chvíli on se jevil daleko větší profesionál, než by byl třeba před 20 lety. Ale vypovídat se z toho taky musí, aspoň malinko. Ty lidi prostě potřebujete si někdo to probrat. Někdo víc, někdo méně. Přesně tak, někdo víc, někdo méně. Někdo si jde zaběhat a někdo si dá toho panáka. Tak. Ty si jdeš zaběhat. A přitom si dám panáka. Tak já jsem psycholog, tak ho nařídím. Ty jsi psycholog. Tak pánové, já chci poděkovat, že jsme se tady na rozcestí dneska sešli. Chci vám popřát, já nevím, co se přeje v horský, no hodně štěstí asi ne. Abyste se v pořádku vždycky vrátili. Já si myslím, že je asi nejlepší. Počně tu knížku ještě. Kdybyste náhodou chtěli o Pavlovi a o Mesin vědět víc, přečtěte si tu knížku, najděte si i vysílání na České televizi. Děkuju, Mesi. To je ale pořád ta samá knížka, kterou máme dvakrát. Ale to je double. To je double. A myslete na to, myslete na sebe, když jedete na hory, protože tím, nejen těmhle dvěma, ale vlastně celé horské službě, v podstatě usnadníte život, protože třeba nebudete někde zbytečně zasahovat. Díky, pan panáka. A ještě, jestli než se napiješ, no, bych poprosil největšímu člověku, co se věnuje záchranářství, v televizi. No. Podpis. No to já ti pak podepíš, tak děkuju. Tak, no, aby to bylo v televizi. A to neboj, to, oni to vědí. Pojď, dáme si panáka radši. Ještě. Posledního. Tak. No to určitě. Tak na zdraví. A bude Tršková.